Děkuji, pane místopředsedo. Vážená vládo, dámy a pánové, já bych chtěl podtrhnout, je to málo kdy, kdy tady v Poslanecké sněmovně nejčastější slovo je děkuji a ocenění, a to se dělo právě v tomto bodě. Já bych to chtěl podtrhnout, aby jsme si trochu i zlepšili jako politici obraz, jo, protože většinou odsud z Poslanecké sněmovny se ven vysílají naše konflikty, přeřeky a podobné věci. A tady by se mělo vysílat i to, že je na něčem shoda, i přesto, že ten konflikt tady není. Já bych tady chtěl ocenit u této věci tu shodu vlastně ze čtyř různých pohledů. Tuším, čtyři mě napadly, já jsem si tam dělal poznámky, když jsem poslouchal všechny. Za prvé, že tady došlo ke shodě i v momentě, kdy vlastně se tady o tom rok nebo roky debatovalo. Na tom cíli jsme měli všichni stejný pohled na ten cíl, ale ty cesty jsme každý viděli možná trošičku jinak. A to bych jako ocenil, to, je jako, to má svoji hodnotu. Ta druhá úroveň je, že to je velmi citlivé téma. A že jsem rád, že všichni ty protagonisté se dohodli, protože teďka tady na mikrofon se začít jakoby předhánět, třeba jak jsme to teďka viděli u toho věku, tak to prostě může působit navenek velmi jako senzitivně, necitlivě. Zároveň jsem rád, a to si neodpustím, že jsme schopni se tady do toho pustit bez ohledu na nějaký vnější poput, který by přišel od někud z vnějšku. Teďka si dovolím nápadně tak jako narážet na, vy víte co, a nebudu to ani tady říkat, abych to nekontaminoval, co neprošlo nedávno v Senátu. Ale to největší ocenění, co bych tady chtěl říct a na čem bych chtěl podtrhnout to, co mi to chybí u jiných zákonů, je, že když se podíváte, tak je to první čtení. Tady k té shodě došlo před prvním čtením. To je to, na co já vždycky narážím. Že to já vždycky chci jako za opozici vyzvat koalici k jednání o těch věcech před prvním čtením, pak to sem pošleme a v tom druhém čtení už se ladí jenom některé detaily v rámci výboru. A často je argumentem, koalice sem něco pošle v prvním čtení a pak ve druhém to nějakým způsobem uděláme. Teďka zase si dovolím narážit třeba na korespondenční volbu. A to je pozdě. Tady bylo jasně řečeno, 2 roky jste se o tom bavili, já to oceňuji. A ta základní shoda je, že to tady je před prvním čtením a teď už budeme fakt ladit technické věci. Poslední rovina, jak vidíte, pátá dokonce je, že bych chtěl ocenit, že tady došlo k dohodě a komunikaci mezi koalicí a opozicí. Což si myslím, že je velmi užitečné. A dneska je to vlastně druhý tisk, předtím to bylo ve třetím čtení, jak vidíte, ty státní zastupitele, teďka je to v prvním čtení. A vlastně z ranku ministerstva spravedlnosti, čímž bych chtěl ocenit pana ministra, je i v zásadě, byť s ním spolupracovalo ministerstvo zdravotnictví, které také do toho dalo hodně, je třeba i shoda, která bude kolem milostivého podzimu. Takže tady jsou takové ty ostrůvky pozitivní, kdy ta koalice s opozicí komunikuje, kdy je třeba, aby se na tom shodla a kdy se tady prezentuje nějaký výsledek. Jakkoliv na to nemusí mít všichni ze 100% stejný názor. Takže to bych já tady chtěl velmi ocenit. No a k tomu ještě si dovolím 2 poznámky. Za prvé, a vy víte, že já konzistentně o tom hovořím, já věřím a doufám a bavil jsem se o tom se zpravodajkou, s ministrem i s lidmi, kteří se krom toho pohybovali, že na to naváží ta debata o těch vyšších trestech. Aspoň za mě, já opakuji do nekonečna, je prostě pro mě neakceptovatelné, aby u nás padaly tresty za znásilnění nižší než za samopěstování konopí pro léčebné účely. To já tady říkám furt a budu tady říkat dokola. To prostě není možné, aby někdo pěstoval 5 rostlin konopí a dostal větší trest než za znásilnění. Není to možné za mě. Ta druhá poznámka, a jsem rád, že na tom je, doufám, shoda. Ta druhá poznámka, a navážu na to, o čem jsme se tady bavili, je, že součástí toho musí jít i osvěta. To si myslím, to je úplný základ, protože my se teďka na něčem shodneme, tím, že kolem toho není moc jako konflikt, tak je otázka, jakým způsobem se to dostane ven, takže já bych tady hodně brojil pro to, aby ty, co se kolem toho pohybovali, aby se i přesto, že tam je na tom shoda, i přesto, že to půjde celkem rychle,
tak aby kolem toho se udělala velká osvěta a aby to, co my tady teďka probíráme, tak aby se to propsalo i do toho reálného života. Já vám ještě jednou děkuju.